The One Piece! The One Piece is real! Ahoj, právě jsem dokoukal One Piece Netflix adaptaci, všech 8 epizod. A jelikož jsem v minulém videu mluvil o tom, že se bojím, jak to dopadne, buďte velice opatrní a obezřetní ohledně One Piece, který vychází za pár dní. Já se na to jako sice těším, ale jenom jedním okem. Tak jsem tady, abych se o tom s váma promluvil. Jak to teda vlastně celé dopadlo? Patří hraná adaptace od One Pieceu znovu k těm všem předchozím projektům, které pohořely a selhaly, a nebo je ve skutečnosti One Piece konečně ten projekt, co vystoupil nad ostatní a je skutečně dobrý. A dle mého se One Piece Netflixu povedlo. Very cool, very cool. Jo, je to tak. Je to skoro až k nevíře po tom všem, co tady bylo předtím, ale můžu nakonec s klidným srdcem rád říct, že se One Piece povedlo. Tahle první řada fakt zapůsobila skoro vším, čím jenom mohla. Hele, One Piece čtu a sleduju nějakou už tu chvilku a myslím si, že i když teprve teda docháním Wano Arc a současnost, kde teď One Piece je, tak bych řekl, že o tomhle světě už něco trochu málo vím. A i o slamácích, takže pojďme si teda povědět, jak dopadl ten hranej příběh. V první řadě musím říct to, že mě vůbec překvapuje, že tahle show vznikla a není z ní bordel a chaos, protože One Piece už od začátku má toho sakra hodně, co a o kom vyprávět už od samotného začátku a bylo považováno za nemožné, aby tenhle nekonečný děj mohl být kdy předělán do jiného formátu. Ale ono se jim to fakt povedlo. Celý svět, jeho detaily, společnost, kultury, celou historii a postavy, jak hlavní, tak i vedlejší. Těm chlapíkům tvůrcům se to jednoduše povedlo. Mám i několik výtek a kritik a k těm se samozřejmě dostaneme, ale určitě vás zajímá, jak tahle show teda ve finále dopadla. A začít o ní mluvit bude nejlepší asi hned u hlavního bodu celého One Pieceu, a to tedy jádra celého příběhu, čili naší posádky. O našich hlavních postavách Luffy, Zoro, Nami, Usopp a Sanji. S každým z nich tvůrci v castingu vyhráli jackpot. Všichni herci sedí, jsou zábavní, mají charisma, a i když nejsou ve všem na 100% stejní, tak dělají svoji věc a já jsem naprosto s touhle reprezentací postav spokojený. Je úžasný, že celá hlavní skupinka je nabitá charismatem a každý z nich je jiný a sympatický a zábavný na sledování a prostě ti to prodají, tak jako v manze. Ze všech nejpřesnější je podle mě Luffy, s nímž se trefili přímo do černého. V hodně věcech je jiný, má trochu jiné chování a způsob, kterým mluví a podává svůj názor a pohled na věci, ale cítíte z něho jeho hlavní jádro. To, za čím si stojí a co je pro něho důležité a co ne. Neokleštil se do hollywoodských klišé. To se dá říct o každé z postav. Nami, Zoro, Usopp i Sanji. Všichni vystihli to jádro svých postav, to, co je dělá těmi, kým jsou. Dokonce i flashbacky a background našich postav byly hrozně dobře podaný. Takhle se správně mají dělat flashbacky. Je to skvělý a miloval jsem je. Připomnělo mi to flashback scény z Daredevila, které berou jako svůj nejoblíbenější počin od Netflixu. A člověče, porovnávat kvality Daredevila s One Piecem je hodně bold a jsem rád, že to můžu v tomhle videu říct. Tohle je nejblíž, co se člověk může přiblížit k přesné podobě z Odoba art stylu do reality, aniž by to vypadalo cringe. Taky musím říct, že všechny ostatní postavy jsou perfektní. Poprvé jsem měl v adaptaci pocit, že sleduju opravdu postavy, který znám, a ne jenom jejich cosplayery. A kromě všech postav mám dojem, že představili všemožné prvky tohohle světa velice přirozeně a organicky. Tady jsem si uvědomil, jak moc věcí vlastně ze začátku je na člověka hozeno. Transport the Snails, systém pirátských warlordů, Ďáblova ovoce, celá organizace marňáků. Už byla řeč i o Baroque Works, Jinbyovi a dalších věcech. Je z toho cítit, že na tohle show měl Oda kontrolu, protože showrunneři dokázali vyškrtnout ve scénáři nadbytečné věci a naopak dát prostor i těm, které budou později důležité i nadále v příběhu. A pokud nevíte, tak to vychvaluju proto, že původní manga i anime ze všeho jeden z největších problémů mají ten, že začátek a rozjezd celého příběhu je ta nejnudnější část. A první pořádné kvality se nastíní v Baratie a plně ukážou v Arlong Parku, což je doslova bod, kterým tahle první série končí. Tady tenhle problém není. Já si velice dobře pamatuju svůj začátek ve One Pieceu a většina toho bylo překousávání se epizodami něčeho, o čem jsem ani nevěděl, jestli mě bude bavit. A to je něco, co tahle show udělala už dobře. A to, že se jim povedlo udělat celý start do příběhu mnohem snesitelnější a snazší pro zkousnutí, aniž by vynechal nejpodstatnější prvky. Taky mi tu dochází, že to rychlejší tempo ničemu vůbec neškodí. Ano, chybí tu několik drobností a upřímně chtělo by to
pár doplňujících scén a občas trochu víc zpomalit, ale myslím si, že na seriál je tohle skloubené tak akorát. Tudíž udělat něco jako worldbuilding světa One Pieceu a do toho i celý děj zrychlit je dle mého jedna z nejobtížnějších věcí, které se tvůrcům povedlo dosáhnout. Také si myslím, že adaptace velice dobře podala prvky, které budou důležité později. Kromě těch očividných, například vztah Luffyho a Kobyho nebo Garpa. Celkově jsem rád, že dali víc prostoru Kobymu, protože v manze je tak prvních 5 kapitol, pak na zadních coverech mangy a neuslyšíme o něm vlastně až do konce Enies lobby, což je od skoro 250 kapitol dál. To samé i Drácula Mihawk, o kterém skromně mi dovolte říct, že byl do hajzla boží. Dává smysl, že s nimi strávíme trochu víc času, protože eventy, v nichž byly důležití, jsou v téhle show zkrácené kvůli tempu vyprávění a tak bychom s těmihle postavami strávili hrozně málo času. Takže pár scén Mihawka nebo Kobyho a Shankse navíc je podle mě velice chytrý způsob, jak neměnit předlohu, ale přizpůsobit ji pro tenhle seriálový formát. To samé platí pro záporáky. Z nich si pro mě osobně ukradl spotlight Buggy. Hochu, clown Buggy je tady tak dobrý. Možná bych se nebál říct, že lepší jak v manze. Je děsivej, trochu šílený, nebezpečný a zároveň vtipný a komediální a já si myslím, že ho stvárnili naprosto perfektně. Jestli One Piece znáte a víte, co se s Buggym bude dít v příběhu dál, tak se jako já nemůžete dočkat, až se tam ten příběh dostane. Ale kromě něho tu máme samozřejmě úplně první záporáky jako Kura, který je, řeknu to hned, podle mě byl Kuro a celý příběh Sirupové vesnice o něco slabší, nejenom tady, ale i v manze originální tvorbě teda. Tady to udělali o něco trochu víc, aby mě to bavilo a líbil se mi ve finále trošku víc. Ale teď přejdeme k věcem, které se mi teda nelíbily, protože i když to tu budou fanboyovsky vychvalovat, tak hej, má to svoje problémy. V první řadě bych měl mluvit o tom, jak rychle jede tempo děje. I když jsem před chvilkou chválil to, jak dokázali na tolik času nacpat tolik kontentu, tak občas fázování celého děje mi přišlo místy až moc rychlé, zejména ve zmíněné Sirupové vesnici a celého příběhu s Kajou, kde já původní příběh znám a vím, že se tady jelo hodně rychle. Nejvíc je to ale znát v Arlong Parku, který zabírá necelý 2 epizody. Sice je to hustý, že dokázali smysluplně slepit celý příběh do 2hodinových epizod a do toho přidat omáčku marňáků kolem, ale pro mě osobně emoční síla, kterou tahle linka v manze má, byla trochu oslabená právě tím, jak se tu rychle pracuje. Celkově si myslím, že by 1 nebo 2 epizody navíc byly žádoucí na to, abychom mohli trochu zpomalit a více vystavět váhu těch příběhů. Rozprostřít se o další půl hodinku jak u Usopa, tak u Arlonga by podle mě bylo optimální, protože vím, jak rychle to jede, protože tím, jak rychle to jede, si člověk ani nestihne třeba všimnout, proč například se chce Usopp vydat na moře. Jeho sen nám vlastně řeknou až úplně na konci příběhu. A teda taky to, v čem podle mě, jak si tenhle seriál selhal, je něco, co na předchozí problém navazuje. Já s tím počítal teda předem, že by to bylo až moc velký přání a můžu být rád za to, co jsem dostal. Ale ty momenty, které mě na One Pieceu prodali v manze a anime, tu podle mě nezasáhly tak silně, jak by měly. Chápete mě? Mluvím o těch scénách, kdy se Sanji loučí s Baratie, kdy Zoro slibuje, že už nikdy nebude poražen, ale hlavně ze všeho ta scéna, kdy Luffy a gang jdou do Arlong Parku pomoct Nami. Je to asi tím, že tyhle scény byly fakt dobře vybudovaný v manze a ještě líp napěchovaný hudbou a dubbingem v anime, že vlastně bych si přál, aby tam hrál Overtaken a dabovali to ti samý dabéři co doteď. Ale přiznávám se, že tohle je veliký hnidobyštví a hodně nefér ode mě, protože kdybych se na to podíval úplně poprvé a jako moje přítelkyně, co One Piece nikdy předtím neviděla, tak tyhle scény jsou solidní. Přinejmenším fungují a to je zatraceně důležitý. Co je ale už fakt poznat je to, že některé scény, respektive prostředí, trochu páchnou budgetem. Tedy, že scény a místa, na kterých naše postavy jsou, rozhodně neprodávají ideu toho, že tenhle svět je tak velký, jak má být. Je to trochu složité pro mě na vysvětlení, ale prostě mi přijde, že tu chybí nějaké estetické scény, co by ukázaly jen místní život postav, anebo to, jak se piráti připravují a baví a tak. Zkrátka něco, co by nás usadilo do dané scény předtím, než se vše začne rozjíždět. No a pak tu jsou souboje, které si myslím, že jsou případem hit or miss. Většina bojových scén mi přijde velice dobře choreografovaná a přehledně natočená, ale není tak napínavá a nemá takový jistý
dravý náboj, jaký by mohla mít. Je to zlepšení od Cowboye Bebopa, ale není to vždycky pořád ono. Ale je to v podstatě v pohodě, protože One Piece není o soubojích, jak si někteří mylně myslí, a nikdy ani nebyl. A kromě toho bych si mohl stěžovat na CGI, ale upřímně podle jejich budgetu si myslím, že je naprosto OK. Jako asi nenadchne nějak extra, ale určitě neurazí. Nakonec to není tak ošklivý CGI, jak jsem se obával, že bude. Takže palec hore. Jako, ale ať už řeknu cokoliv, tak pravda je, že se těším na to, co dostaneme dál. Reálně už úspěch je jen to, že tahle adaptace nesakuje péra a všechno ostatní, co tu funguje nad rámec očekávání, co už jen polevy a třešničky na dortu. Těším se na to, co nám přinesou dál, protože samozřejmě vím, co nás čeká, ale zajímá mě, jak se s tím tvůrčíci poperou, jak nám to představí, protože nás toho čeká hodně a jestli padne zelená druhé řadě, tak předpokládám, že skončí asi příběhem v Arabastě a oh boy, jestli to bude tak dobře podaný jako doposud, tak budu velice rád otevřený k tomuhle pokračování. Tenhle seriál je skvělý jak pro lidi, co už s One Piecem seznámeni jsou, tak a hlavně i pro nováčky, kteří by si jinak v životě One Piece nepřečetli, natož aby se překousali 1000 epizod. Takže tohle beru jako epický, certifikovaný win. A jestli jste viděli mé minulé video, tak víte, že jsem říkal, že bych byl rád, aby když už nic, tak aby to nalákalo nové fanoušky k tomuhle gigantovi. A to myslím si, že se povedlo. Vím to z první ruky, protože moje přítelkyně mi hned po první epizodě řekla, že jí to chytlo a nečekala, že to bude takhle dobrý. A víte vy co? Mně to jako důkaz stačí. Takže abych to shrnul, tahle show se povedla, funguje skvěle. Je to přesně to, co bys od adaptace měl očekávat. To znamená věrný děj a postavy. Respekt k původnímu dílu, změny a přetáčky pouze pokud je to nutné pro daný formát média a jinak zachovat to co nejvíc a co nejvíce kvalitně zpracovávat a předvést. Já si myslím, že na škále od 0 do 10 si první řada seriálů od Netflixu One Piece zaslouží krásných, velice férových a velice comfy 7 z 10. A pro jednou se velice těším na druhou sérii.